Konečně po 14 dnech se nám zase udělalo hezké počasí. Bylo to na poslední chvíli, protože včelám už takovéto počasí moc nevyhovovalo. Zvláště těm, které měly ze zimy málo zásob. Kdo letos nebo kdo loni v létě málo nakrmil, mohl mít letos problémy. Teď už nám kvetou pampelišky, bohužel třešně, meruňky a broskve už asi včelám utekly, snad teď ještě zachytí květ jabloní, který v větší míře teprve přijde. Dnes je pěkný den, sice fouká trošku studený větřík, ale včely nám létají, takže je prohlížíme a díváme se, jak jsou na tom. Musím s potěšením říci, že naše včely tu zimní nebo chladnou periodu překonaly docela dobře. Tady se podívejte na jedno z pěkných včelstev. A vidíme, že už nám tady začínají přistavovat můstky nahoru. To znamená, že je potřeba rozšířit o další nástavek. Přesvědčíme se, jestli je tady v tom horním nástavku plot, což mnohdy stačí pouze nahlédnutím mezi rámky. Ve většině případů ano. Tady je ten plot také, pokud nevidíme plot na první okamžik, tak musíme rámek vytáhnout. Stáhneme tyhle ty nastavěné můstky a včelám přidáme nástavek. V této chvíli je nejlepší jim dát nástavek vystrojený minimálně z části soušemi. Je přece jenom pořád ještě chladno a jsou obavy, že včely nám ještě nebudou tolik stavět. Takže dáme nástavek. My máme to štěstí, že nám z loňského roku zůstalo hodně vytočených souší, takže včelám můžeme dát souše, v kterých jsou ještě zbytky medu, což jim při případném nějakém ještě přechodném ochlazení pomůže částečně, velmi, velmi částečně, jenom jako podpůrně si ty zbytky medu zpracovat. Samozřejmě pokud bychom včelám teď dali mezi stěny, dokud nám ještě naplno nekvete řepka, tak by nám asi moc nestavili. Takže pokud máte pouze mezi stěny, nemáte z loňska souše, tak jim je ještě asi nedávejte. Počkejte na plný květ řepky a jabloní. Pak včely budou v pohodě stavět. Takže máme tady pětinástavkové včelstvo, tady vedle taky. Je to letos zpožděno. Dříve v minulých letech, kdy jsme měli teplé zimy, hlavně nepřišla takováto chladná dlouhá perioda v dubnu, tak jsme ty pětinástavkové úly měli už dřív.